Zdravím vás, moje milí, doufám, že máte hezký předvánoční čas. Tak se podíváme na to, co čeká pany v prosinci. Takže panenky, jak vám bude? Jak se budete cítit, co vás čeká v oblasti lásky, vztahu, práce a financí? Takže čtyři hůlky. Tady je nějaký posun ve vztahu, kdy se budete pokoušet domluvit se, udělat nějakou dohodu, změnit směr ve vztahu, ať je to jakýkoliv vztah. Minulosti, síla. Do něčeho jste dali hodně energie v minulosti. Teď řešíte tenhle poustevník, ten je hodně ve všech výkladech. Ten hledá, jo, ten je na cestě, hledá svoji cestu, hledá, jak má manifestovat v životě nalezení té dohody se svým protějškem, se svým partnerem, s nějakou energií, na kterou jste napojený. Tak teď řešíte tu cestu, jak se domluvit. Jak se vlastně nějakým způsobem posunout dopředu v tom vztahu. Ty dva pentakle, jo? Tady vy se prostě soustředíte na to, že chcete zůstat nějakým způsobem loajální, jo? Že chcete udělat spravedlivý rozhodnutí, jo? Že se nechcete ukvapit v nějakým rozhodnutí. V polovině prosince tady máte to rozhodnutí, to spravedlivé rozhodnutí. Ona, ta královna mečů, je taková prostě ostrá, jo. Ona se drží té pravdy, tady je hodně komunikace a vy chcete znát i tu pravdu, jo. Ta vaše duše se něčemu brání. Tady je takový obranný postavení. To, co nevidíte, to, co je skovaný před vámi, je, že tady se snaží někdo vybudovat, vypracovat, zdokonalit. Že je tady nějaká možnost dlouhodobé energie. Vaše přání. Vaše přání je opravdu vytrvat tak dlouho, dokud budete vědět. Jo. Až budete vědět to, co potřebujete. Teď jste tvrdohlavý v něčem. A končíme pravděpodobně, budete na konci prosince cítit určitou takovou nostalgii. Vracíte se do minulosti, jako vracíte se k nějaký energii, nějakých pocitů z minulosti. Myslíte na někoho z minulosti? Myslíte na nějakou spřízněnou duši? Může tu být i nějaký jako cyklus, který se opakuje a zavede vás do té minulosti nebo k někomu z minulosti. Nebo k něčemu z minulosti. Takže proč mám tady ty čtyři hůlky pro pany?
hvězda, 8 hůlek a vůz, tady je pohyb. Jo? Vy doufáte, že změníte směr ve svém životě. Že ten život nabere jiný směr, že se vám naplní nějaký přání, během toho prosince se o tohle budete snažit. To přání je spojený s nějakým léčením nějakého velmi důležitého partnerství, řekněme, jo? Nebo spojení, napojení, dohody ve vašem životě. To nemusí být až jako úplně romantický. V minulosti tady byla nějaká komunikace o nějakém nedostatku. Já vás tady vidím, že jste v minulosti. No nemusel být přímo nedostatek, že jste měli ve svém životě, ale cítili jste to jako nedostatek. Jakoby někdo neslyšel to, co říkáte. Jako kdyby tady byla nějaká energie, která mohla něco udělat, ale jako kdyby tady někdo nekomunikoval nebo nemohl komunikovat. Tady je pohyb. 3 poháry. Umírněnost. No tady ta 3 poháry a ta umírněnost. Jako kdybyste hluboce vevnitř cítili, že se můžete posunout. A nějakým způsobem upravit vztahy ve svém životě, ale něco vám tam vadí, jo? Nějaká energie tam stojí mezi vámi a nějakou vaší osobou. Něco vás jakoby odrazuje jít touhle cestou, která je pro vás otevřená. Jo? Já nevím, můžete se tady být a udělat nějakou mít nějaké setkání nebo nějaké napojení na někoho, ale ta energie vám nepřijde, že by mohla růst, jo? Že by to není už pro vás. Jakoby vám tam něco opravdu vadilo. Nebo někdo by vám, jakoby vám tam vadil. Vy nevíte, jak se tady vlastně co máte dělat, jo? Ten měsíc a ten mák. Tady je nějaká překážka. Vy nechcete tu překážku v práci nebo v nějakém vztahu. Ji vidíte a nevíte v podstatě, co s ní máte dělat, jo? Jako kdyby vás to přivádělo do bláznoství pomalu, jo? Tak si radši říkáte, že prostě to necháte, že změníte ten směr, že změníte ten směr, no.
buď měníte směr a nechcete jít do té minulosti, nebo se zoufale snažíte, aby vás ta minulost prostě neovlivňovala. Jo, protože tady se na to soustředíte. Vy cítíte, že tady máte pět pohárů, že tady máte nějaké jiné možnosti. Jo. Že byste měli ten potenciál páže hulek se nějakým způsobem jako otočit tu svou energii, když tady opustíte tu minulost a vydat se novou cestou. Jo. Vy víte, že ten potenciál tady na to máte. A jako... ty možnosti, že tady jsou. Jo. V budoucnosti vás tady vidím pořád logicky o tom uvažovat. Zase síla, jo. Jako kdybyste si říkali, je to rozumný udělat, jít za svým štěstím, jo. Hlava vám to říká v té budoucnosti, jo. Tady je něco, nějaký štěstí, tady je nějaká jiná možnost, tady je nějaká jiná nabídka. Tady by vám bylo dobře. Ta hlava vám to říká, to srdce, a ne tak. To srdce si není tak úplně jistý, jo? To vás právě mate. To srdce vám může říkat, je-li to správný, to srdce vás nutí čekat, jo? To vás nutí čekat. Se zastavujete v té hlavě. Já vás tady vidím stát v podstatě, jo? Tady se mi to nehejbá. Tady čekáte. Tady čekáte, dáváte si prostě čas. Tady je to takový období zastavení, váhání. Tady budete hodně pracovat. No, ta duše, pět mečů, tři meče. Ta duše vám říká, že potřebujete nabít nějakou rovnováhu. Jo. Rovnováhu, co se týká určitý nerovnosti, určitý bolesti. Tady mohl být nějaký rozchod, rozpad. Jo. A ta duše vám říká, že to v podstatě byste neměli jako si hledat nějaký důvody, jak ten vztah vyvážit z té minulosti. Jo, že to prostě nejde. Tady je skvělá energie, tady je královna poháru, což jsou podle mě láska, to je vždycky láska a velekněz, jo. Takže tady jako by někdo se snažil, ale to kolo je otočený, jo. Jako by se tady někdo snažil zablokovat ty svý emoce směrem k vám. Kdyby vás tady někdo měl rád a nemohl to ukázat a vy to nevidíte. Dobře, no, vy tady toužíte páže poháru, šest pohárů, co tady máte taky a deset mečů.
Vy toužíte udělat to správné rozhodnutí a ukončit ten pocit spříznění s někým, který tady je dlouhodobě, jo. Ale je to v hlavě. Jo, vy se do toho nutíte. Ta hlava vám to říká, jo. Pořád to tady mám, pořád se mi to tady opakuje, jo. Pážem, to jste vy, páže pentaklů, 9 pentaklů, 10 pentaklů. Tohle je hezká energie, kdy vy opravdu se vám povede změnit tu cestu a začít si vážit svých hodnot. Jo? Jako kdybyste se otočili a říkali si, já mám určitý sebevědomí, kterým mohu ještě posilnit tím, že půjdu dopředu, ne dozadu. Jo, že tady je nějaká možnost se i něčeho naučit. Tady je možnost i skrz budování své kariéry, své práce, svého domovu, přijmutí, akceptování nějakého pozvání tady, se seznámit. Jo. Tady někdo je? Tady máte nějakýho prostě ctitele, který nechce vám ukázat svoje emoce. Já vás tady vidím v prosinci, na konci toho prosince si růst, starat se o sebe, budovat si jako kontakty a pečovat o svý vztahy jako rodina, jo? Kamarádi, známí, kolegové, práce vás tady podporuje. Jo? Bude vám tady dobře, vyrovnáváte se tady s tou minulostí. Jo? Tady máte ty dvě hulky, jo. Ty dvě hulky, to ona se díváte se dopředu, jo. Díváte se do budoucnosti, díváte se na svůj potenciál, díváte se na své možnosti. Vidím vás tady stát velmi soběstačně a silně, jo. Vaše síla je v tom se ustabilizovat, král pentaklů. Uvědomit si svoji sílu. Jo? Uvědomit si svoji soběstačnost. A poslouchat svou intuici, udělat jako to rozhodnutí. Tady je pravda. Jo? Podívejte se pravdě do očí, ta intuice vás tam vede. Mně to přijde takový, jako byste na konci toho prosince si uvědomili, že nikdo jiný vám nepomůže, než vy sami sobě si pomůžete, jo? A že ale, že budete v pohodě, jo? Že to takhle prostě budete mít a že to takhle prostě ucejtíte a že takhle to má být, jo? Přidá vám to dost velkou sílu se posunout dál. Máte tady podporu té rodiny, máte tady podporu těch známých, máte tady podporu nějakých kamarádů, přátel. Protože vás vidějí silnou, samostatnou. Jako udržíte, jo, jako nezávislou v té rodině. I když máte partnera, tak jste nezávislá. Tak se podíváme na vaše finance a práci. Tady čekáte dva meče.
Když se rozhodnete jako vyčkávat na správný období, je to pro vás těžká energie. Jo? Tady se nabízí, ale vy čekáte. Čekáte na možnosti, čekáte na nějaké naplnění svých představ, čekáte na nějaké naplnění jako výhod, jo? Možností dalších finančních výhod. Vy vidíte ten potenciál, ale odsunujete to. A neměli byste, jo? Máte sílu udělat to rozhodnutí i ještě v tom prosinci. Pomohlo by vám třeba se rozhodnout, že si něco doučíte, naučíte, co se týká té práce, nebo jako přivedete něco novýho už v tom prosinci, něco zrenovujete, do něčeho se pustíte. Jo? Protože ty možnosti tady máte. A máte pocit, že je to těžký, jo. Ale ten potenciál sedm pohárů, jo. Tady jeden pohár byste si měli vybrat. A jít za tím. Budete mít úspěch. Na jednu věc se prostě v té práci nebo v čem cokoliv děláte soustředit víc, to by vám přineslo větší úspěch, satisfakci a přestali byste čekat. Jo? Tak, a co vám radí orákle Vran? Hra. Takže Vrány vám radí, abyste přinesli do svého života víc možnosti her. V herách jsou taky určitá, že jo, jakoby spolupráce. Přátelé, lidi okolo vás, s kterým si můžete strávit hezký čas, relaxovat, vytvářet něco kreativního, prostě si hrát, jo. Aby vám to přineslo větší radost toho života. Abyste byli víc produktivní, hlavně v té práci, no. Jako uvolnit se, jo, přestat konzumovat pořád nějaký nový informace. Jako být víc, prostě mít a přinést do života víc zábavy. Tak jo, moje milí, děkuji za pozornost, děkuji všem za všechnu podporu, kterou mi posíláte, ať jsou to lajky, komentáře nebo e-maily, kterými posíláte po shlédnutí svých soukromých výkladů. Jestli chcete soukromý výklad, třeba výklad na rok 2023, tak se podívejte dole pod video, najdete tam všechno moje spojení, všechna spojení na mě, jaký výklady dělám. Na webu jahodovitarot.cz máte větší podrobnosti, nebo mi pošlete e-mail na jahodovitarot@gmail.com, máte to taky pod videem. Tak jo, mějte se krásně, opatrujte se a uvidíme se brzy na shledanou.